Tak jo, dámy a pánové, teď se rozloučíme s rokem 2015. Sice už je rok 2016, ale ať si, tak si ještě aspoň připijem. Jo, ty vole, nebudu to vidět ještě jednou, pojď. Tak jo, to vymaš. Tak jo. Takže je to dobrý, takže jsme si připili, teď on nám nalej, prosím tě. Jasně. Nalejeme. Hlavně, aby si tam nechal do sebe. Dobrý šampaň, jo. On nemůžu dělat reklamy, víte co, YouTube prostě svět. Neschvaluje. No, YouTube prostě nechce. Tak jo. Na zdraví. Na zdraví a šťastný nový rok. Vám všem taky. Jo. A chci poděkovat, že mě podporujete, odebíráte mě, dáváte mi lajky. Už mám přes 14 zhlédnutí na prvním videu, což je neuvěřitelný. Máme jenom 3 odběratele a 14. Takže jestli to sdílíte, tak vám děkuju. A prostě 3 odběratele mám. Pro mě to je prostě úplně nejlepší věc, co můžu dostat k roku 2016, řekněme, 2015. Jo, 2016 už je teď. No, před kolika? Počkejte, já se podívám. Tak jim něco řekni. Takže, že jo, aby jsme to nějak ukončili, tak já nevím, za mě děkujem všem, co podpořili Aleše. A jedna novinka, Aleš bude dělat i let's playe. A do nového roka přeju teda všem odběratelům Aleše i ostatním, co ještě neznají, hodně štěstí a zdraví do nového roku. Samozřejmě já taky, jo, ale abyste si nedivili. Aha. No, takže my se loučíme, už to... Nedávej mě tam furt! My se loučíme a pokud se vám video líbilo, dejte like, budu moc rád. Budeme moc rádi, Budeme moc rádi, ano. Případně odběr, jestli u mě nemáte, a vážně vám moc děkuji, je to velký dárek od 2015. No, takže like, odběr. 2016 je to chytrý. No jo, ale jako už 2015 jsem už měl 3 odběratele a zatím nemám víc. Jo, no takže já jsem říkal, děkuji všem a prosím ostatní podpořte tady Aleše. Jo, díky. Takže like, odběr, sdílejte to, komentář nějaký pěkný a já se s vámi loučím. Čau. A může být i hnusný. Jak chcete. Napište tam, co se vám líbí a co ne. Já tě viděl. Tak čau. Šťastný nový rok! Šťastný nový rok.